Martin Vaculík, jedna z ikon české motoristické novinařiny, a budeme si povídat o elektromobilech a autech obecně, o tom, kam se svět automobilismu a elektromobility vyvíjí. Martine, jak se v průběhu let formoval tvůj názor na elektromobily? Od jakživa jsem věděl, že ten elektrický motor je opravdu bombastický, že umí udělat strašně velký výkon v hrozně malém balení, že je to strašně dobrý, že tam nemusíme mít převodovku a takhle. To jsem věděl, už jsem to v jednom rozhovoru říkal úplně od tatínka, od dětství, jo, kdy jsme sice měli Trabanta, ale prostě tatínek mi uměl popsat fyziku motoru, jak toho dvoudobého, tak toho čtyřdobého. Říkal, jsou to strašně, zbytečně složité, velmi neúčinné, nespolehlivé motory, ale používáme je proto, že nemáme dost velké baterky. Jinak bychom jezdili samozřejmě na elektriku, což dokladoval různými drážními vozíky, které se pohybovaly po peroně třeba už tehdy a tak. No a baterka se pak, ta litium-iontová baterka se pak někdy tak kolem roku 2010 vyskytla a já jsem byl z začátku nadšený novou technikou, která se objevuje, ale zároveň skeptický k tomu, že by ta technika měla převážit. Protože jsem do nekonečna dotazoval, jestli má smysl rozvorat fungující automobilový průmysl, jestli při našem energetickém mixu je ta návratnost toho elektromobilu opravdu odpovídající těm škodám, které to může přinést na hospodářství, ten přechod, protože jo, i teď se ukazuje, že ten evropský automobilový průmysl fakt jako kdo ví, jak to zvládne. A tohle jsem, kolem tohohle toho jsem se motal poměrně dlouho, že jsem v závěru dlouhodobého testu Renaultu Zoe to nějak tak prostě napočítal zhruba na nějakých 200 000 kilometrů třeba, že to se tehdy v tom roce 2019 začne to CO2 šetřit. A přišlo mi to, že to za to nestojí. Pak jsem samozřejmě zjistil, že je těch studií, že je hrozně těžký, do jakých až externalit započítáš ty náklady, tu produkci, tu emisní stopu výroby spalovacího a elektrického auta. Kam až to započítáš? Těch studií je hrozně jakoby moc, že některé, že se liší klidně i jako o půlku. A pro mě ten klíčový moment byl jeden, a to když zaútočil Putin na Ukrajině. To prostě v tu chvíli jsem si řekl, že my tomu zmetkovi už nesmíme dávat peníze, že musíme se jako Evropa energeticky postavit na vlastní nohy, že situace, kdy všechnu energii pro pohon dopravy my nakupujeme. Je únosná jenom proto, že jsme se na ní zvykli, že je to situace, která je absurdní, že my, kteří jsme to dotáhli ve vědění, v lidských právech, v kvalitě života, tak daleko, dáváme peníze režimům, které si třeba na lidská práva jako vůbec nehrají. Jo? Takže v tu chvíli jsem si řekl, že je to cesta, kterou můžeme zvládnout. Nehledě na to, že to šlo dohromady s prudkým vývojem těch aut, že se mi stala věc, která se stala asi jako leckomu, že mě s tím strašně začalo bavit jezdit. Že jsem začal strašně oceňovat tu účinnost toho elektromobilu v režimech, v kterých dneska často jezdíme, a to jsou příměstské jízdy nízkýma rychlostmi. Ale že mě zároveň začalo strašně bavit s tím jezdit rychle. Že jsem velmi dlouho přemýšlel, jak je možný, že ten elektromobil má tak dobrou trakci a že tak brzo můžu přidávat ve výjezdu ze zatáčky. Elektromobil víc brzdím do zatáčky, on je těžší, ty dnešní gumy na to ještě ne úplně vždycky mají, často mívá pro jistotu předepsané vysoké tlaky v pneumatikách, ne vždycky si je náležitě ufouknu, protože nechci, aby to tam na mě svítilo a takhle. Jo, ale všiml jsem si velice rychle, že můžeš podstatně dřív přidávat, protože on se s tím elektrickým motorem podstatně líp dělá ten torque vectoring. A zejména on nemá acyklický chod, to znamená, že spalovací motor má nějaký točivý moment, co si představ třeba jako těch 250 Nm, a střídají se komprese a expanze. A
Výsledkem je, proto tam musí ten, výsledkem jsou torzní kmity, proto ty motory musí mít vždycky nějaké poměrně sofistikované tlumení torzních kmitů, minimálně předtlumič lamely, to znamená takové ty tangenciální pružinky na spojkové lamele, spíše dneska dvouhmotnostní setrvačníky, protože ten točivý moment toho motoru v jakoby reálném čase kolísá takového motoru, co má třeba 250 Nm, tak kolísá třeba, vymyslím si, mezi 270 a na druhou stranu teda mezi 230 Nm. A to, ty když chceš využít co nejvíce, ty když chceš přenést co nejvíc síly mezi pneumatikou a vozovkou, tak se potřebuješ udržet na hranici klidového tření. Protože když přejdeš do smykového, tak to je nižší. A v ten moment, kdy ten spalovací motor přenesl na ty kola tu vlnovku těch 270 Nm, který tam ale pak efektivně nejsou, tak v tu chvíli už tu gumu utrhne. Takže ty v podstatě tam, kde elektromotor přenese 250, tak spalovák přenese 230 právě touhletou acyklicitou toho chodu. Takže mi velmi dlouho trvalo na to, že jsem přišel, jak je možný, že u toho elektromobilu z té zatáčky, takže vždycky, když se někdo s tím spalovákem snaží jako soupeřit, tak se nalepí na mě třeba před tou zatáčkou, já brzdím dřív, ale prostě i jednou, dvěma zatáčkami je to vyřešený. Prostě mu zmizíš v tom výjezdu ze zatáčky vždycky, ať má, co má. A tohle je strašně zajímavý. A teď se to začíná, že jo, potvrzovat strašně na Nordschleife, kdy všichni ty řidičský maniaci přešli na ty Ioniqi 5N a prostě strašlivě to tam diktujou. Jo? To není jenom ten Miša Šarovin, to jsou i prostě jiný lidi, kteří tam jezdí naprosto nekompromisním způsobem. Takže elektromobil mě začal tak jako strašně řidičsky bavit. Je to hrozně efektivní, je to strašlivě rychlý, je to daleko lepší, než jaký já jsem řidič, musím se dále zlepšovat. Absolutně. Není pravda, že je to pro auto pro špatné řidiče, jako říkají mnozí, protože stejně tak není tam celé téma řazení, který mě, dejme tomu, jako bavilo, ale o to víc se můžeš soustředit na tu práci s tím tahem, na tu práci s tím těžištěm toho auta, s tou jeho hmotností. Jo, super je, že nemusíš brzdit levou nohou, když máš elektromobil čtyřkolku, tak on takový to, co ty vždycky potřeboval, že jsi musel mít levou nohu na brzdě, aby kdyby ti to klouzlo vlastně, tak ty, když jsi jenom ubral plyn a začal si pak brzdit, tak jsi rozhodil, když jsi měl jednu poháněnou nápravu, tak jsi to auto strašně rozhodil, protože ty jsi vlastně ubral plyn, takže si vytvořil brzdný moment na jedné nápravě a pak teprve při brzdění by si přendal za vytvořil na obou. Proto se používá taktika, že jako máš tu prostě levou nohu na té brzdě a zaťápneš, když tak to auto jakoby celý. Tou elektromobilu dělat nemusíš, protože on v tu chvíli ti brzdí v ten moment oběma těma nápravama stejně. Nevytvoří ten destabilizující moment toho brzdního účinku motoru a on tudíž můžeš tu levou nohu mít jako správně, že ji prostě na té opěrce vtlačovat se do sedačky, tudíž i s autem, který nemá nějaký závodní sedačky, v tom autě správně a pevně sedíš a tak dál. Takže mě prostě elektromobil strašně baví. Určitě jsou tam jako témata brzd poměrně veliký. Jo, určitě je tam téma pneumatik, ale jednoznačně vidím, že samozřejmě nejrychlejší auta budoucnosti, auta, s kterýma bude největší zábava, budou samozřejmě mě auta elektrická. Jo? Já nemám úplně zkušenost jako z vyloženě ze supersporty auty, ale jako co vím, tak nějaká Ferrari už jsou v podstatě dlouho jakoby hybridní, čili výhodu toho okamžitého a naprosto plynulého záběru elektromobilu, který vytěží ten grip té pneumatiky opravdu do posledního toho, tak vytěží, jde i o řízení toho, že se daleko přesněji řídí ta trakce s tím elektrickým motorem, než se spalovacím, který nám trpí na třeba pružnost tlačeného vzduchu v sání. To znamená, že dělat nějaký šestiklapkový systémy dneska u těch přeplňovaných motorů, že dřív M-kovej bavorák se tak snadno dobře řídil, proto, že obyčejný auto má škrtící klapku tam, kde se nám rozbíhá sací potrubí. Je M-kovej bavorák nebo třeba obyčejná Alfa Romeo 3316 ventil, tak tam nebyl. Líný si strašně zkomplikovat život, strašně a udělat nějaký zběsilý systém klapek přesně před sacími ventily. To proto,
aby právě ta reakce byla okamžitá a přesná. S tímhle se trápíš, strašně se s tím trápíš, ty řešení byly zdy nespolehlivé, vyžadovaly servis a tohleto, a pak tam dáš elektromotor a najednou zjistíš, že je to mnohem lepší, než to všechno, s čím se strápil předtím, no, a že to téma je baterka. Takže ním to tak nějak pozvolna prostě přišlo to od toho momentu, kdy jsem si řekl, že ta Evropa by měla být energeticky nezávislá, že by to měla dokázat, že by to bylo potřeba. Že ten Putin strašně dobře ví, že my s ním nebudeme válčit, protože ve chvíli, kdy on má ropu, Arabové jsou také, mají také ropu a jsou velice ohroženi naší dekarbonizací. Vědí, že když v Evropě vyvolají bídu a nouzi, takže se na tu dekarbonizaci vykašleme, což takové tendence už máme teď. Tak ve chvíli, kdybychom začali válčit s Ruskem, tak jako budeme namydlený. Prostě budeme bez ropy, nebudeme to mít čím pohánět. A teď mi říkají, mi píšou různí cipísci do diskuzí, jako a ty vyměníš závislost na ruské ropě za závislost na čínských baterkách. Pro boha, je něco úplně jiného být závislý na kompletní energii pro pohon spotřebiče a být závislý na části spotřebiče. Když bude nutné válčit s Ruskem, tak a budeme mít elektromobily a Čína nám přestane dodávat baterky třeba, tak jezdí stávající spotřebiče. Když nám přestanou dodávat ropu, tak nejezdí nic. Jo, to je naprosto klíčová věc, která mi tak jako v tom nejde o to, já si nemyslím, že bude válka, ale bude potřeba. A on musí stále vidět, na něj nic jiného než silná, rozhodná a jasná reakce neplatí. On prostě musí vidět, že bychom mohli válčit. Jo? Že to není tak, že on zastaví kohoutek, už teď že jo, máme výjimku, k nám už teď je výjimka na družbu. My překvapivě, to je zajímavé, jsme se bez ruské ropy úplně obešli už. Jo? V tuhle chvíli už je poslední výjimka na družbu, která má někdy skončit příští rok, teď o tom něco píšu, ještě něco teče družbou, ale fakt nebudeme, Evropa bude nadále jezdit převážně na spalovacích autech a nebude používat ruskou ropu. Ale je to jednoduchý, on ji nedodá my bereme jinde, tudíž jinde vznikne po ní poptávka a on tam prodá tu svoji. Jediný způsob, aby tyhle ty autoritářské režimy, které se vykašlaly na demokracii, které se vykašlaly na lidská práva, které se vykašlaly na svobodná média, které potlačily politickou opozici, tak jediný způsob, aby těmhle režimům prostě, aby tyhle režimy jsme neodkázali našim dětem, abychom boj s těmito režimy, stálé zbrojení neodkázali našim dětem, je ty režimy prostě vyhladovět, kdy pak jim nezbyde, než podporovat znalost. To, co děláme my tady v Evropě, znalostní ekonomiku, kterou oni vůbec nepodporují. A když budou podporovat znalostní ekonomiku, tak k tomu patří svobodomyslní lidé. A budou muset i v těch režimech získávat slovo svobodomyslní lidé, kteří mají potenciál jít třeba někam jinam, které si budou muset udržet. Ostnatým drátem to nepůjde do nekonečna. Jo, takže já vidím dekarbonizaci, paradoxně v širokém jako politickém kontextu. Přijde mi to jako nejpodstatnější politická okolnost tohoto století bez diskuze a našich životů. A myslím si, že to pomůže jako očistit svět od režimu, kde člověk je strašlivě nesvobodný a které tím, že se nevytvořili a které tuto nesvobodu chtějí importovat, a které si tady budují informačně pátou kolonu a strašlivě vlastně, a je takový to, že paradoxně ty lidi často argumentují jako svobodou, jo? Zastánci Ruska argumentují jako svobodou. Sakra, do baráku si můžeš, do dřevostavby si můžeš pozvat, jaké chceš hosty. To určitě, ale ne houbu dřevomorku. Tak prostě do demokracie si nemůžeš pozvat Rusko. No takže to je jako názor na elektromobily je velmi široký, je velmi technický, je ale i velmi v mém případě jako politický, jo? Protože prostě je to i to, že si nechytáme slunce, je to jediné, co v Evropě dokážeme. To, že máme pak strašné úkoly a já jsem stoupencem samozřejmě jádra, protože chytání slunce je naprosto geniální, to je nejhezčí pocit na světě, na svítilo jedu, tak to ty víš podstatně líp než já jsem zatím čekatel na soláry, protože já čekám až zlevní bateriové úložiště, které nám nějak nechtějí zlevňovat, no furt si myslím, že bude potřeba nějaký silný stabilní zdroj a mě strašně samozřejmě vadí německé vypnutí jaderek, jo. To vnímám velice
úkorně. Já to jsem mluvil dlouho, budu zkoušet mluvit stručněji. A krásná odpověď, děkuju moc za ní. Vážím si těch myšlenek. Ty jsi to hodně nakous, jo? Co tě na těch elektromobilech technicky fascinuje a co tě potom se zeptám i na to, co tě na nich jako štve, jo? A tak u té technické fascinace? Hele, ještě té technické fascinace, to samozřejmě ta rychlost je jedna věc, jo? Že to má, ono to zatím, ta fáze těch sériových elektromobilů, které tady jsou nějaký velmi široký kompromis možného. To znamená, že zase, když to bude, no třeba jenom blbý brzdy, jo? Když budeš dělat, když máš nějaké spektrum modelů, taková hračka, jo? Princip hydraulického lisu. Když budeš mít nějaký sériový model a pak budeš mít nějaký sportovní model, u toho sériového modelu dneska si strašně, ten elektromobil je o zásadním snížení všech odporů. To je prostě krajně důležitý, tam je všechno znát, prostě snížit všechny odpory. Takže hrozně řešíme nulový zbytkový moment brzd. Takže u těch destiček máme dneska dřív se popístky přitlačily destičky a destičky si se vracely. Pístek se vracel pružností toho těsnicího kroužku o kousek, ale destičku. Tu si musel jako odstrkat kotouč nějakou svojí přirozenou minimální házivostí. Jelikož kotouče moc nehážou, tak tam bylo určitý zbytkový tření. Tak jsme se naučili dělat v posledních letech i u spalováku retrakční plechy na těch brzdách, který tu destičku trochu jako odtáhnou zpátky, ale tím nám roste krok té brzdy. A jelikož brzdovou pumpu chceme mít nějakou stejnou a sportovní auto nebude mít jednopístový, ale bude mít třeba čtyřpístový brzdy, tak kdybychom to takhle odtlačili, tak najednou ten pedál je měkký a má fakt dlouhý krok. Jo. Na sportovních brzdách tyhle ty retrakční plechy se moc nepoužívají. Takže třeba jenom u toho elektromobilu, pak když je jako sportovní dneska, tak se to projevuje. Třeba i ten fenomenální Hyundai Ioniq 5N, prostě, tak teď ho tady kolegové mají a je to pěkně ke vsteku s tím jezdit jako s normálním elektromobilem. Má to velmi nesmyslnou spotřebu. To tak prostě je, sportovní auto vždycky mělo jako geometrii takovou, že ani nešlo utlačit, že jo, že má prostě dneska obyčejní auta mají zbíhavost úplně v nulách, už netrpíme na vibrace, umíme to všechno nějak prostě vyřešit a tak jezdíme klidně jako zbíhavost v nulách na tom, ale prostě sportovní auto to musí mít nějaký zbíhavosti nebo rozbíhavosti. Podle toho, co ten konstruktor sledoval, nějaký odklony, to taky prostě neprospívá. Takže má ty jízdní odpory větší. Takže to, co zatím je za sportovní auto, je nějaký takový jako kompromis, ale myslím si, že jako s elektrikou bude udělat naprosto strašlivý sportovní auto, jako věc, co bude jenom pro lidi v excelentní fyzické kondici a takhle. No a co mě ale jako fascinuje vlastně ještě víc a co si mě získalo jako úplně, je ta účinnost při té pomalé jízdě. Protože dneska já jsem z Hýskova u Berouna. Na D5C to se nestane, že by ráno nebyla kolona. To když rozjedeš, jedeš po dálnici, ano, nějakých 20 kiláčků, a když to rozjedeš na 110, no to už jedeš toho dne rychle. To prostě ten provoz je tak hustej, že většinu času v pravém pruhu stojí kamiony a v levém se jede mezi 30 a 70 podle toho, jak se dneska daří. A že ten elektromotor, jehož účinnost s klesajícím zatížením neklesá, tak v tu chvíli se ukazuje, kolik energie jsme v těch spalovácích naprosto neužitečně zmařili, vyzářili do ovzduší, ohřáli tím vzduch. Jo. Kdy u toho spalováku, když snižujeme tempo jízdy se spalovacím autem, tak sice klesá energetický nárok té jízdy, ale zároveň nám dramaticky klesá i účinnost. Ano, zase je pravda, teď jestli to slyší nějaký konstruktér motorů, tak si říká Vaculíku, ty přeci, ty jsi už úplně zaslepený, oni dělají hrozně moc. Teď třeba 1.5 TSI Evo 2 od Škodovky, když měřil i to Jirka Zima, taky elektromobilista, ale on má hrozně rád i spalováky a velmi pečlivě jako měří, vždycky, když mu něco půjčíme, tak zjistil, že průměrná účinnost toho motoru při jízdě, a to by se strašně divil, protože to odporuje tvým přednáškám. Při běžné jízdě jel odkud si z hor takovou průměrnou rychlostí 70, 90, prostě taková běžná jízda při nižší zátěži, taky byla 33%.
Že ten motor udělal naprosto několik úplně fasty, že to přepíná do toho dvouválce. Tudíž to jede na skoro na dva válce a na skoro otevřenou škrticí klapku. Tudíž zásadní redukce čerpacích ztrát. Naopak v tom režimu, když už to musí jet čtyřválcově, tak to jede Millerův cyklus, kde taky víc otevřená škrticí klapka, protože dřív zavíráme sací ventily, jo, a takhle. A opravdu oni dokázali tu účinnost těch motorů dotlačit takovým způsobem, že se zlepšila, ale jednoznačně, klidně to řeknu rovnou takhle, líbí se mi strašně na elektromobilu, že v převažujícím dnešním provozu je neuvěřitelně úsporný. Moje žena, když jezdí z Jízkova jenom do Berouna vedle, tak s Fabií 1.416 ventilů má spotřebu 7,5 litru, protože to auto se za tu cestu ledva ohřeje. Když si vyzkoušela BMW i3 nebo Fiat 500e, tak jezdí to samý za 10 kWh. Teď to nedokážu tak rychle energeticky přepočítat, ale zhruba ano, dá se to vlastně. 10 kWh je zhruba litr nafty energeticky. Takže je to jako kdyby měla diesel, co jezdí za litr nafty. Pokud by ale ten nafťák měl 90% účinnost. Ano, jasně, no, ale můžeme to vlastně takhle říct, že je to, že její energetický nárok té jízdy je prostě litr nafty, jo, což je, takže v tom režimu a teď, když se pohybuju po těch českých silnicích a v tom širokém okolí Prahy, tak opravdu je většina těch režimů, kde ten elektromobil má daleko větší výhodu, než nám bylo jako na začátku předkládáno, že jsem objevil, že ta skutečnost je ještě daleko lepší. Naopak, když rovnou odpovím, co mě štve, protože to s tím už se souvisí, jsem naštvaný pokaždé, když jedu elektromobilem daleko po dálnici. Hrozně mě to nebaví, nějak mě to jako celé mrzí. A když, protože opravdu ty spalovací motory, to v té poslední generaci, dotáhly na takovou účinnost, že třeba úžasný Mercedes V214 E220 diesel, když jedu 130 po dálnici, já který jedu předvídavě a držím se kolem 130, já mám 4,1 litru na 100 kilometrů. V obrovský auto, ne, Ečko. Má nízký plac, Ečko měl už asi tři generace po sobě, má no vlastně co, už 124 měla velmi dobrou aerodynamiku, oni se na to dost zaměřují, protože se s tím hodně jezdí v Německu po dálnici, takže to placaté aerodynamické auto, jo, a já mám 4,1 litru s ním spotřebu a když do toho v zimě u toho elektromobilu musím topit a topím teplem, které jsem si jako koupil, topím nad spotřebou k té jízdě a u toho spalovacího auta, u toho dieselového topím zbytkovým teplem, tak si myslím, že se to ve výsledku bude skoro i blížit, jo? Že to jako už ten rozdíl nemusí být tak velký. Ano, vždycky nebudu jako tím, že jsem strávil život u dieselu a že jako k němu mám jako velký vztah a že obdivuju to lidské vědění s tím spojené, jo, a že mě je hrozně líto, je to strašně nespravedlivý, když někde dělá prostě v konstrukci motoru chlap, který mu je 50, už by se nechtěl učit nic jiného, a teď sleduje, jak ty vývojové úkoly dělají bum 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 bum, jak se prostě ty nový motory nevyvíjejí, a že i chápu takového člověka. Já mám takový kluka na Facebooku, strašně šikovný jako vývojář softwaru, který prostě se z něj stal to, čemu by dneska mnozí řekli dezolát, úplně anti naladěný proti dnešní společnosti, proti Evropské unii, proti Green Dealu, protože prostě jemu to bere jeho živobytí. To se stane strašně moc oborům a lidem, to se stane automechanikům mnohým, že jo, ty elektromobily, na nich se také budou dělat věci, ale nebude jich tolik. Těch úkonů té údržby je prostě daleko míň. No. Takže mě na elektromobilech se strašně líbí účinnost při nízkém zatížení, v jejich nižší energetickou hustotu té baterky prostě pocítíš na té dálnici, kde nic nezrekuperuješ, kde jenom překonáváš ty jízdní odpory, uvědomuješ si velice na jednom mobilu, jak rychlá jízda je hrozným plýtváním energie, co stojí rychlá jízda, což ten spalovák maskoval tím, že rostl energetický nárok, ale rostla účinnost. Ta nejvyšší účinnost byla někde často i velmi blízko nejvyššího točivého momentu. Jo? Takže ten spalovák to docela dlouho zvládal maskovat, jak vlastně rychlá jízda je veliké energetické zvěrstvo a jak jsme si mnozí zvykli prostě jezdit rychle a vlastně když bychom měli započítat skutečnou cenu té rychlé jízdy z pohledu i těch emisí CO2, kdy já na to věřím, na to, že člověk tu planetu ohřívá,
Nevěřím bohužel na to, že změny přijdou rychle pozitivní, to je to hrozné. My budeme bolestně dekarbonizovat, ale my už se asi nedočkáme toho, že by moře zpátky kleslo, že by ledovec přirostl. Kdo ví, jestli se toho dočkají naše děti. My pak na furt pojedeme v takovém tom. A tím, že jsme zničili celý evropský automobilový průmysl, no co jsme dokázali, Benátky jsou stejně pod vodou, jo. A někdo bude říkat, ale mohli být ještě o 3 metry výš, jo. No, takže já věřím tomu nejjednoduššímu principu, protože jak jsme vysvětlili v našem speciálu, vždycky mi někdo dá, jako, a kolik vydejchá člověk, a jak ty antropogenní emise jsou jako veliký, a ta doprava je jenom tolik a tolik, a celkově ty emise v oběhu a tohleto. No, my přidají ta rovnice je zhruba jako nejjednodušší. To je o tom, že kdysi ty zelený organismy uložili, první planeta byla samý, první atmosféra byla samý CO2, zelený organismy to nadupali pod zem, my to spod té země jako vytáhneme a máme na planetě bohužel strašně málo těch míst, kde se to kdysi stalo, kde vyroste velký krásný strom, doroste, spadne do močálu a už se tam nedostane, že jo? Tak vznikala uhelná pánev na Mostecku a takhle. A tyhle místa na té planetě nejsou, kde by se ta planeta mohla efektivně, prý toho velmi dobře umí fytoplankton, ten mořský plankton, že umí, že pohltí nějaké CO2, spadne k zemi, ale když se ty oceány ohřejou, tak on nějak prý zdechá, dusí se a taky už to nemůže dělat. Takže já prostě nehledám nějaké konspirační teorie o slunečních cyklech, vyvrácené absolutně, protože dneska umíme satelity měřit, jak vysvětluje v našem speciálu profesor Radan Hood z Ústavu fyziky atmosféry, jak vysvětluje, že my v satelitama umíme měřit, kolik přišlo energie a kolik z té planety odešlo. A my vidíme, že nám tady vlivem nepatrného zvýšení koncentrace toho CO2, prostě najednou ta energie začíná zbývat a že se to musí ustálit na nějakým vyšším levelu, kdy to vyzařování zase tím spádem bude jakoby vyšší, tím, že ta planeta bude teplejší. Jenže ono se to, kdo ví, jak se to ustálí, když přibude v tu chvíli třeba vodní páry, která působí taky stejně tím vyšším teplotem. Kde se to ustálí, jo? No ale takže mě to jako do sebe zapadá jako všechno. Je zajímavý, jak to lidi jsou schopní, jako, že je to celý blbost, a pomůžou si k tomu názoru tím, že už je dneska vyvrácený, že by člověk způsoboval globální oteplení. A zcela suverénně a tenhle názor někde chytnou a vyzobávají čím dál jako menší. Jo? Oni propaganda, eurobolševismus, eurohujerismus, zelený bolševismus. Tohle je ten můj názor a je to čím dál tím míň. Oni jsou schopní jednu věc ze sta si vyzobnout. Ano, to je tak, člověk nespůsobuje, člověk nemá, jsou to sluneční cykly, nemá to na to vliv. A tak je to strašně zajímavé, jak jsou mnozí lidi ochotní jako zůstat si na svém názoru, i když už vlastně takřka není o co opřít, ale za svou pravdou stát. No. Takže tak to celý zapadá. No. Děkuju moc zase na další nadhled nad tu otázku kolem elektromobilů. Ty jsi zmínil, že tě štve ten elektromobil na dlouhých trasách, když jsme to trošku přiblížili, že opravdu člověk jede do toho Chorvatska, se tak hezky říká, tak jak se ti pak s tím elektromobilem žije? Jakoby ten poměr toho, jak dlouho člověk jede versus jak dlouho nabíjí. Představ si, že já jsem takový srab a já to ale přiznám, protože fakt nechci lhát. Já to dělám tak, že na dlouhé cesty jezdím, většinou si vyberu v redakci nějaké spalovací auto. Teď jsem si velmi oblíbil Multivan, jsme měli T7 na dlouhodobý test. Jsem byl takový srab, že si na skutečně dlouhé cesty si zatím beru spalovací auto, ale jinak teoreticky připravený jsem perfektně. Svěřuju svůj osud i na kratších cestách do rukou aplikací, většinou přímo od té automobilky, že i v té škodovácké aplikaci, když zrovna se kolečko netočí příliš dlouho a zrovna aplikace má toho dne lepší den, tak prostě moc pěkně funguje, že si zadám tu trasu, jo, a že ono mi to naplánuje ty zastávky na těch nabíječkách. Škoda, že ty nabíječky tam třeba nejdou líp filtrovat. Já mám, dokonce si sám platím pro případy nečekaný, tak si platím Škoda Power Pass, kartu si platím těch měsíčních asi 390 Kč, co chtějí za to, abych to na Ionity měl za 11,74. Mě zatím nikdy nesklamalo Ionity, nikde. Kolega třeba Michal dokoupil, má úplně jiné zážitky. Ten člověk je tady největší u nás, nejskutečnější
nejzkušenější elektromobilista, jezdí to nejlíp a ten na každou druhou nabíječku, kter přijede, tak nefunguje. Já jsem tohle zatím zažil jako jednou. Jo? Já jsem zatím zažil jednou nefunkční nabíječku u nás v maloměstě v Berouně, kde mě mrzí, že to byla ta, co byla od té restaurace blízko, no tak jsem šel do té restaurace jako dál. Jo? No a co mě neodrazuje jako na elektromobilitě vlastně velmi, je veřejné nabíjení dneska, kdy je to strašně drahý, respektive, abys to měl za dobré peníze, tak musíš dát té firmě nějaký měsíční paušál. Jo? To, co třeba platíš u ty Škodovky, že jo? Ano, přesně tak. 90 Kč není vlastně málo a je potřeba to potom jako offsetovat tím, že člověk jezdí nějaký větší množství kilometrů a nabíjí potom. A já jsem takový srab, že jsem zatím tuhle kartičku vyhodnotil jako to řešení, kterým nabiju všude. Já jsem, jakmile bych nikdy v životě jsem nespustil nabíjení aplikací. Vždycky musím mít čip nebo kartu, protože já a aplikace, to je jako nekonečný téma, to lítají telefony prostě, stačí blbá aplikace Kaufland, jo, a prostě umím se s ní strašlivě vystekat, prostě já přejdu, když něco nefunguje na první dobrou, tak najde takový raptický hněv v červeném žitky, prostě a už ne, takže já důsledně vždycky potřebuji na nabíjení kartičku nebo čip, aplikace vůbec neuznávám, prostě toho mi je takové jako transcendentní, já tady stojím u stojanu v ruce, mám telefon a ono to začne nabíjet. Jo. A když víš, jak to je dělaný, že to není, že by se ten telefon spojil přímo s tím stojanem na blízko, že to jde přes jakýsi vzdálený cloud a víš, jenom přes tenhle cloud, když trénuju ty aplikace odemykání, zamykání aut, jo. Nebo hledám auto zatroubit. Výborně, dám do aplikace zatroubit a ono, až to doleze na nějaký přetížený cloud, tak už to auto do té doby dávno najdu. Jo. Tak takhle si představuju to spouštění těch nabíječek. No a co je to k naštvání pro mě je to, že přesně asi takhle platím úplně zbytečně 390 Kč, přestože třeba tenhle měsíc jsem tím vůbec nenabíjel. Ty automobilky nám většinou těm testovacím autům dávají svoje kartičky, takže bych to vlastně vůbec nemusel řešit. Ale je to prostě strašně důležitá součást celé té věci, když na to chceš přesvědčit lidi. Vícekrát jsem někde psal, že prostě elektromobily se rozšiřují tam, kde je to pro lidi výhodné. A když my máme veřejné nabíjení takové, že v podstatě bez toho, že bys někam platil měsíční výplatu, palné, tak začínáš obvykle na nějakých, já nevím, 12 korunách za DCčko, se školem 12 korun za DCčko. Tak pak, když máš prostě užranější auto, který ti v tom dálničním režimu bude brát nějakých těch třeba 23 kWh, jo, tak se ocitáš vlastně na velmi podobných penězích, tak se ocitáš na velmi podobných penězích i na vyšších penězích než dieselovým autem už, jo. A to je pak jasný, že je to teda výhodný pro těch 50% Čechů nebo 48% Čechů, kteří bydlí ve vlastních domech. Ale i to je složitější, protože u nás na vsi třeba vidím případ, že ten pozemek kolem domu není bůh ví jaký a musí na něm být sauna, udírna, dětská skákačka, prolejzačka, skalka, jezírko, bazén a na to auto tam vlastně to místo nezbylo. Jo? Dost lidí i majitelů nemovitostí auto parkují jako venku před barákem na veřejném pozemku, protože prostě svůj pozemek využili pro věci, které jim v daném okamžiku toho rozhodování byly milejší a dneska zbourej pergolu nebo saunu, aby si tam nacpal elektromobil a mohl ho nabíjet. Takže taky to není tak, že všichni z těch 50% můžou nabíjet doma. Jo, takže veřejné nabíjení a co mě tam štve nejvíc, je ten jako locking těch zákazníků, kdy teda kolika lidem, běžný člověk, já to jsem jako ekonomicky negramotný a dost bohem, takže já jsem schopný těma 390 korunami ani jako nemyslet, jo, s tím mávnu rukou. Ale běžná rodina, která hospodaří s nějakým běžným rozpočtem, tak kolika firmám bude chtít dát to měsíční výpalný? Jedný nebo dvěma, že jo? Takže v tu chvíli budou platit tamhle úpre 150 korun, pak to mají něco jako za 10 třeba, nebo možná i za míň. Myslím, že u ČEZu jde zaplatit něco jako dost, něco jako 400, máš to za 8,50 nebo něco takového, to ty budeš vědět líp než já. No a v tu chvíli se jich ale netýká to, že v Čechách máme 4,5 tisíce nabíječek. V tu chvíli se jich netýká to, co jim všichni novináři píšeme, nebojte, nabíječky už jsou na každém kroku. V tu chvíli následuje úporné hledání nabíječek té svojí značky, což jsem přehnal, mají aplikace, skvělé aplikace, ty aplikace člověka dovedou, ale to prostě v tu chvíli tankuju, nabíjím někde, kde být nechci, radši bych nabíjel úplně někde jinde, kde je to proti dobrý restauraci třeba, kde to taky mě štvedá jednička, kde prostě se dá dobře jíst na u Melikany a u Rybiček. To je celý na D1. Jo? A tam zrovna ty nabíječky nejsou. Ani u Melikany,
Rakušany ani u Rybiček prostě nejsou na D1 nabíječky, ty jsou jinde. Takže já žeru tam v tom odporný, jak je tam u Lokte někde, kde je ten McDonald a to jakýsi KFC a tam je nabíječek spoustu. Jo, tam má i moje jinak jako milovaná pražská energetika nabíječku, která jako toho udělala podle mě strašně moc, že jako je, že má fakt pěkný nabíječky a má jich hodně. Jo, a kdybych měl teda si vybrat jednu firmu, tak dneska dám těch 150 korun jim, ale budu těch 150 korun platit s krajním zhnusením, protože ty pokusy o locking nesnáším. Já si chci prostě užít zákaznickou svobodu a to, že nemáme jedinou roamingovou, že u té Škodovky, to, co to je? Já platím 390 korun měsíčně a mám Ionity za 1170, což dejme tomu na to, jak je rychlý, super prostě to, ale libovolný DCčko, klidně nejprašivější 50 čes před Kauflandem, tak je za 1650 už. To je už nesmysl. ACčko, který má být levný na to, abys to někde nechal, tak to samý, co Ionity, to znamená 1170. My nemáme jedinou roamingovou kartičku, jedinou roamingovou službu. Oni se většinou roamingu, oni si toho zákazníka potřebují, chtějí zalokovat tak strašně silně, se v tom roamingu schválně vystrkávají, schválně se snaží se navzájem vyloktovat, jo, vystranit jedna druhou. No. Takže tohle mě hrozně štve, protože ty nabíječky, pokud vím, se z velké části budovaly z veřejných peněz. A necháváme na nich ty provozovatele řádit tím naprosto nejvíc kapitalistickým způsobem. Myslím si, že když Evropská unie zakázala kouřit v hospodách a já nevím, co všechno, tak když stejně jsme vytvořili s celou elektromobilitou situaci, která nevychází z aktuální poptávky spotřebitele, která předjímá nějaké jeho budoucí blaho, ale nevychází z toho, že spotřebitel by si teď řekl, že chce switch na elektrická auta. Jo, takže bychom už i tuhle část té regulace dotáhnout mohli, že bychom řekli, ano, lokujte, ale ten rozdíl třeba smí být koruna. Tak, aby nebyl v nějaký roamingový, abych nějaký roamingový kartičce na tom mohl nemyslet stejně, jako nemyslím na těch 390 korun. Dneska mi to fakt čtve, když jako někde nabiju opravdu jako ultra blbě. Jo? Ty jsi to někde říkal, že proč by ty, jak my novináři píšeme, že na Ionity jde nabít za 21 korun, no proč by to ten člověk dělal? No protože to třeba bude můj tatínek, kterým půjčím elektromobil a bude hrozně rád, že vůbec někde nabil, protože to nezná. Jo? Jako takových případů jsme měli, že automobilky dali, že automobilky dávají třeba Renault, že dává jako Axigon kartičku. Jo? A pak, když jsme nabíjeli všichni jenom na Ionity samozřejmě, protože prostě je to pro nás rychlý, je tam na EMV v Berouně skvělý míchaný vajíčka a takhle, takže tam se zastavím hrozně rád. Tak pak se stalo to, že začalo zastoupení panikařit, že začaly chodit účty, jaký v životě za spalováky nepoznali, protože prostě předtím udělali to, že každý novinář dostal to spalovací auto, měl v něm nádrž, to mohl vrátit prázdný, takže u dieslu typicky ten celý test zvládl na tu nádrž, co do toho dali oni. Když tak si my máme výhodu, že máme ty CCSky ve světě motorů, takže si dotankoval, kolik si potřeboval, třeba to ani nebylo tolik, a že najednou to, že teda k tomu elektromobilu dávají tu kartičku, je pro ně daleko dražší, než když předtím tankovali spalováky. Protože prostě ten uživatel se často neumí a nechce chovat ekonomicky. Jo, takže to mi na elektromobilitě vadí, že máme nabíječek dost, ale málo kdy jsou ty, kde ty nabíješ levně. Jo, ty to máš jak? Ty nabíjíš jak třeba? Ty jsi zvolili, to by mě zajímalo, jakou službu, jestli se smím zeptat takhle v tvém rozhovoru já tebe. Jo, já nabíjím... To je jako ty jsi mě... velmi zkušený elektromobilista. Jasně, že? Ale já vlastně za nabíjení neplatím, jo, víceméně. Protože nabíjím doma hodně, ano. Sluníčko, nebo na těch spotových cenách se to dá zoptimalizovat, takže seš prostě v ročním průměru, já jsem, nevím, 2 koruny třeba za kilowatt hodinu, úplně ano. Sranda. Takže když ti bere Tesla kolik? Třeba ti Tesla bere... má dlouhodobý průměr 18,7. To se bude zrovna špatně počítat, 2 koruny, tak no to je jedno, tomu... ale já a no, teďka já mám třeba nějaký míle extra gratis na tom superchargingu, já neplatím nic, jo. Ale ten supercharging je za dobrý peníze, ten bývá kolem 10 korun. Ano, no, to je... někdo to 8, někde 12, ale ten je dobrý. Ale teďka, co mám Porsche, tak tomu tam na Ionity za 10 korun. To je v pohodě, ano. Ale zase oni mi k tomu novému autu dali za 120 tisíc korun kredit na to nabíjení, takže já to teďka příští 3 roky zase nebudu nic platit. Jako. Ano, ale tak když ono Porsche Taycan stojí kolik 5 milionů, tak... To moje stalo 3. Stalo 3, tak stejně se dá říct, že tam byl určitý cenový prostor nabídnout nějakou službu. A stejně 100%. To, že je za 3 je zajímavý, to jsem nevěděl, že je to tak levný. No, tak ten Taycan začíná někde 2,4 milionu korun. Jasně.
Dobrá, já ho měl zažitý jako to auto, co je za pět. Ne. Dobrá. A když jsme u těch elektromobilů, jak složitý stroje to vlastně jsou, Martine? Když se, že jo, ty jsi byl v hloubce té komplexity těch jako milovaných dieselových vozů a fakt jako jakýkoliv technický detail v podstatě se byl schopný jako vysvětlit, že jo, popsat, pojmenovat a pochopit, jo? A přenést to prostě, jako vysvětlit to těm divákům, tak jak když to, by se to dalo někde na škále, jo, tak když, kdyby z vodu do desítky 10 byl ten diesel, tak jak vlastně složitý je dneska moderní ID7 třeba, jo? Neumím ti odpovědět, neboť když na to půjdeme po stránce výkresu a konstrukce, tak se bude zdát, že je podstatně jednodušší. Ale celá elektronika je úplně mikrokosmos, že jo, ty prostě čipy, jak to stále zmenšujeme, nanotechnologie, to bys uměl líp vysvětlit ty, co znamená, kolik už máme ty technologie, že jo, těch čipů, jejich zhuštění se nějak označují, jo, a takhle. A celá problematika těch výkonových tranzistorů, což je strašně zajímavá věc polovodičů. A hlavně znalost. Takhle, zjednodušme to. Konstrukčně je to jednodušší. Podle mě je to v tuhle chvíli podstatně náročnější na znalost. To znamená správné naladění těch elektromotorů, správné provedení odbuzování toho field weakeningu třeba, správná vůbec volba motoru pro danou zátěž a dané vozidlo, ale třeba i celé to chování k té baterce. Kdy teoretická životnost je strašně velká té baterky, i té litium-iontové je s jistotou, že jo, přes nějakých třeba 3000 cyklů, té nikl-mangan-kobalt je s jistotou přes 3000 cyklů, což jsme vypočítali, že to za auto podstatně přes 1 000 000 najetých kilometrů samozřejmě při běžném dojezdu. No a teď ta automobilka velice si drbe hlavu, nakolik uspokojit spotřebitele, který chce co nejrychlejší nabíjení, který chce co nejvyšší výkon, který chce, aby to rekuperovalo už studený, aby to studený se točilo, je to velmi zvláštní pocit, když sedneš do toho Taycanu v těch minus 20 a vlastně najednou jsi skoro bez brzd, že jo, takový těžký auto. Pro mě to vždycky s tím elektromobilem je hrozně zvláštní pocit, když to najednou nerekuperuje, jo, když to najednou je celý na brzdách a ta baterka se musí trošku zahřát, aby to začalo rekuperovat. No a chci říct, že ta volba toho kompromisu mezi tou životností té baterky a tím zacházením s ní je strašně jako složitá věc a že si myslím, že tudíž elektromobil, abych řekl definitivní větu, elektromobil je jednodušší konstrukčně, ale je v tuto chvíli náročnější na znalost, protože neboť ta se i prudce vyvíjí. Protože tam jsme v zásadě v jiné fázi té nějaké S-křivky toho technologického vývoje, že jo? Když jsme u těch spalovacích vozů byli hodně už v tom horní úvrati nebo za horní úvrati toho S, tak tady jsme někde v té rostoucí křivce, kdy tady opravdu, když lidi říkají, hele, já si ještě počkám, nic mě neprohloupím, že jo, tak to tak prostě opravdu je. To tak objektivně je, že když si počkám, tak a spatrně ten elektromobil bude buď za stejný peníze výrazně lepší, a nebo bude ještě levnější a ještě výrazně lepší. Hele, ale já vždycky, když mi někdo půjčí ke svození někdo z kamarádů, protože to má dost lidí to BMW i3, tak si zase naopak říkám, sakra, ale nikdo nic takového od té doby neudělal. Jo, nikdo nic takového, co by nic nevážilo, co ty zadní kola i malý motor to skoro postaví na zadní kola a takhle, že nikdo nic od té doby takového akčního, skvělého prostě vlastně jako neudělal, takhle jako chytrýho, jo. Takže kdo si počká, ten si dočká, kdo ví, ale jo, jako technologicky určitě, jo. Hele, tak jako si měl fakt vlastně už i cit na to, kde bude achilova pata třeba u těch dieselových motorů, respektive u těch dieselových vozů, tak kde bude do budoucna, nebo kde se jeví, že by mohla být jako achilova pata, kde se to bude kazit na těch elektromobilech do budoucna. To auto, které se vyrobí v roce 2024, tak řekněme to moderní auto. Ale nevím, protože to poučení přichází rychle. Ze začátku automobilky třeba velmi podcenili problematiku bludných proudů rotoru, kdy neměli udělaný nějaký zkratování na stator nějakým uhlíkem nebo kartáčkem mnohý a neměli třeba ani keramický ložiska. Takže máme třeba Hyundai Ioniq, kde se nějak vyskřily ty ložiska a automobilka
samozřejmě nabídne jenom celý motor za nesmyslné peníze. Takže třeba jedna z achilových pat u mě je, že automobilky, které musely rychle přijít na trh s elektromobily, stihly ten základ, uvést elektromobil, ale už ne opravárenské technologie v takové hloubce, aby byly zajímavé pro kupujícího třeba ojetiny. To znamená, aby značkový servis Hyundai řekl, ano, my vám vyměníme ložiska na tom vašem Ioniqu, co jste koupil ojetej, koupil jste ho za 300 tisíc, výměna ložisek bude stát 17 300 třeba. To by byla hezká cena. To je současná realita, je, že motor nevím, jestli stojí 100 nebo 300, to je jedno, stejně jsou to peníze, o kterých by žádný majitel takové ojetiny neuvažoval. Jo? A to, z tohohle toho, ale na těch nových motorech tam je velké poučení, to už vždycky je nějak vyřešený, že jsou ty ložiska buď to keramický, aby ten proud nevedli, nebo je tam fakt nějaký kartáček, nebo je tam takový velmi zvláštní uhlík, který v sobě má dokonce stříbro, takový malý uhlík, jo, a takhle. No, trochu trápí mě, že jo, obvyklá závada starých elektromobilů jsou palubní nabíječky, Renault Zoe, i to BMW i3 občas se tam prostě něco stane s palubní nabíječkou, taky to stojí nesmysl. Nejsem zase tak dobrý, abych dokázal, já jenom sleduju, co se děje, ale nedokážu přesně analyzovat, jako proč se tohle děje, jako to bylo u toho dieslu, kde bych ti přesně řekl, i proč se to v té nabíječce děje, tak prostě vím, že se kazí, že zatím bude nějaký poměr, že třeba typicky si myslím, že ty tranzistory budou se nabízet v mnoha jako cenových úrovních a odolnosti zejména proti teplotám třeba, a že ty, co budou odolný proti fakt všemu, budou pro automobilový průmysl prostě moc drahý, protože ono vůbec problém elektromobilu bude, že na něm moc peněz stojí baterky a že ty ostatní věci je potřeba šetřit přiměřeně, aby jsme se někam vešli. Jo? No, takže ty palubní nabíječky zatím byly. Co sleduju jako negativní trend, že je moderní, že je moderní dávat inventory jako součást, ten motor driver jako součást statoru toho motoru, to jako nedělitelný celek s motorem, přičemž to jsou prostě dvě, tady motor umí mít nějakou elektrickou závadu, závadu izolačního stavu, když už je vůlet, že umí mít takovou vůli vložicí, že už si to škrtne, že už si škrtne rotor o stator, umí mít klidně to, že jsou ty motory dneska velmi, velmi důkladně chlazený, že už nevystačíme s tím vlastně, že chladíme jako obal, ale že už potřebujeme dostat to chladicí médium přímo mezi to vynutí toho statoru, takže to dělá, že je to chlazené olejem, takže to třeba bude ten motor klidně netěsnit po čase nějakým způsobem. No a je fakt blbý, aby to bylo dohromady s tím motor driverem za mě. Jo? Je to technika, která je pro automobilku super, že je to celý levnější, že se ušetří za dva casey utěsněný a takhle, že se to tam plácne jako celý montážně a takže je to pro ně jako dobrý, ale pro nás jako pro spotřebitele tohle to bude nic moc. No, trochu mě děsí Číňani se strukturníma bateriema, kdy evropské automobilky si měly mají baterie v modulech zejména a obvykle BMW, kde jsem se na to byl podívat, nebo Volkswagen, tak vyvinuli celý opravárenský systém, na to poměrně velmi náročný, který za mě udělali proto, aby si snížili garanční náklady. To znamená, celá ta cena výměny modulu u Volkswagenu začíná něco kolem 50 tisíc korun, to zhruba tak vyjde, jo, s nějakou prací. Nevím, na kolik to bude atraktivní pro nějaké majitele ojetin opět, že se začíná na takovýchhle částkách. No a Číňan si, ale samozřejmě to používají, když se té baterce něco stane. Tak když se v záruce něco stane, baterce není 8 let záruka, tak ji prostě opravujou a je to pro ně levnější, než kdyby tu baterku dávali celou novou, že ji opraví a je to i správně, že jo, má se věc opravovat, ne vyhazovat. No a takže to je, no a Číňan přišel s tím, že udělá celou strukturní baterku, že je to baterka cell to pack, prostě, kde jsou ty články snad všechny nějak zalitý dokonce už. On ví, že jeho kvalita výroby je taková a jeho, protože těch udělá v obrovské množství, tak už to prostě má zmáklý a ví, že ta kvalita té výroby je taková, že ty baterky na záruku jich mění tak málo, že si může dovolit vyměnit celou baterku v pohodě. No a to pak nebude opravitelný samozřejmě, takováhle baterka. No a teď ta zajímavá věc, on tou baterkou udělá takovouhle třeba o třetinu větší energetickou hustotu, než má to evropský auto, který to má v těch modulech takhle pěkně rozkládaný u velikou baterku. A teď co udělá ta evropská automobilka? Buď to řekne servisům, hlejte servisy,
Jak jste se draze školili na tu opravu baterie? Jak jste si pořizovali takový ten jeřáb na to vydávání těch modulů? Jak jste museli mít to vyhrazené pracoviště? Jak jste museli chlapa vyškolit? A tohleto, jak jste do toho dali servisy miliony? Tak to bude teď na tuhletu jednu generaci aut. A teď přecházíme na baterky Cell2Pack. A nebo jestli řeknou, ne, ne, my držíme opravitelnost a budou tudíž ale mít o třetinu horší ty základní parametry toho elektromobilu, jako je ten dojezd, jako je ta kapacita, než má evropský auto, než má čínský auto. To jsem velmi zvědavý, jak se tohleto rozlouskne. A to vnímám v tuhletu chvíli tak jako achillovou patu. A jinak jako globálně achillova pata elektromobility je neochota autorizovaných servisů. Je to, že sebou evropské automobilky vláčí strašně zkostnatělou síť autorizovaných servisů, které však ke svému přežití nutně potřebují. Potřebují je proto, že mají špatně nastavený poměr včasnosti uvedení produktu na trh a poměr dotaženosti toho produktu do finále, že se strašně zkrátily ty všechny předprodukční testování, přešlo se na spoustu zrychlených simulací, povolují se dodavatelům, už u nějaké úvodní série se jim povolují dodavatelům jako změny prostě, které vlastně nejsou pořádně odzkoušené a pořádně uvolněné do výroby a tak. Takže se na těch autech dělá strašně moc technických servisních akcí a svolávacích akcí. A jelikož to stojí hodně peněz, tak to těm servisům hrozně špatně platí. Ten servis na tom dělá 7 hodin, oni mu zaplatí hodinu. A říkají těm servisům, však to pro nás uděláte, vždyť vám pak bude zákazník jezdit na pravidelnou údržbu. Ale když taková pravidelná údržba Renaultu Megane E-Tech stojí 1750 korun, tak jakou má motivaci ten značkový servis prodat elektromobil? Ten značkový koncesionář, jo. Tohle je prostě systém, který Tesla vystřelila z neexistujícího stavu a vlastně ten jejich systém, že jako na servisu vlastně nevyděláváme. Oni si taky budou, bude to taky u nich hrozný, že bude určitě okamžik, kdy bude zcela nedostatečná servisní síť, ale jenom proto, že lidem se také musí docvaknout, těm nezávislým automechanikům musí přijít ta switch, že Tesla je úžasná možnost, jak já jako nezávislý automechanik můžu opravovat bohatýmu pánovi drahý auto. Jo? Protože oni mají všechno, jak mi kluci ukazovali, tak Tesla má všechno v té své aplikaci, má na tom svém webu má všechny servisní data pro každýho. Jo? Pro každýho má všechny servisní data. Když se přepnu do servisního menu v tom šíleném displeji jejich, tak tam udělám ozdušnění brzd, že klepnu a ono to začne, povolím ozdušňovák a ono to začne cedit brzdovou kapalinu. Jo, udělám tam nastavení světel, seřízení. Udělám tam strašně moc věcí po výměně odzdušnění, chlazení, prostě všechno. A vlastně opravdu tesláckou diagnostiku téměř nikdo nebude potřebovat. Velmi rozšířená údržba, jako všechno, co se týče běžné údržby a dost věcí, co se týče opravy, zvládnutelná z toho třeba. Takže to zase bude velmi zajímavý, jako podle mě pro nezávislý automechaniky. Když vidím, kolik jezdí Tesel, jde jenom o to, aby přestali mlátit pěstí do stolu, zajíkat se vstekem a nadáváním na Green Deal a já nevím, výskáním nad výroky politika Filipa Turka, ale aby se prostě na tu Teslu podívali, aby si to nechali od někoho ukázat a zjistili, že to je krásná voda na náš mlín, protože ty tři teslácký servis se o kolik jich máme, to prostě nemůžou stíhat. Když vidíš, jak dneska se chrlejí Tesly na silnice, jak je předávají na plácku, co ani není jejich, předávají to těm lidem i v dešti, ty lidi to tak chtějí, že si na to ani nestěžujou. Jo? A celý ten koncept těch autosalonů evropských, teda, kdy prostě je to krásný autosalon s obrovským náklady na topení, paní dostane kitku, prostě pán panáka, já nevím, jak se tam, jo, co byl takový ten starý metoda prodeje, tak to bude jako, to bude velmi těžké. Protože prostě to se tady půjde, ty nechtějí to, ty koncoví prodejci to nechtějí prodat, protože to pro ně není výhodný. No. A když to auto je po záruce, tak už tam nikdy nepřijede do toho servisu, ten elektromobil. To lidi, co prodávali ty staré Peugeotky, no. Tak ty to úplně nesnášeli, ty prodejci Peugeot jako dealer, protože ty si pamatovali tyhle, on říkal, hele, to odsaď odjelo, jsme to prodali a už to nikdy nepřijelo. Ani na ten záruční servis tam nejezdili pak s těma autíčkama. No, to ten elektromobil tolik toho servisu nepotřebuje. No, ono bylo pilový filtr se člověk mění sám. Ona byla ze začátku taková chiméra, že Tesla tím, že nepodmínila záruku servisním plánem,
Jak si to mnozí teslisti vysvětlili, jako že Tesla nepotřebuje servis. Já jsem se kdysi hádal s pánem, který měl nějakého toho starého modelu S, ty kola vzadu vyvrácený, už úplně urvaný silem bloky, a u tomu plavalo, že to bylo i vidět. A on si na nic nestěžoval, byl úplně spokojený. Říkal, ne, Tesla do servisu nepotřebuje. Říkal, když máte úplně projetý gumy na plavu. Ne, Tesla nepotřebuje do servisu. To je vaše chiméra, že takhle mi to vysvětloval jako motoristickému novináři. Jo? Takže jako člověk potká různé věci a vzniknou různé mílky. Já zase si překvapivě myslím, že elektromobil je poměrně závislý na kompetentním servisu, co se týče bezpečnosti podvozku. Je totiž těžký, zatím máme opravdu relativně negativní zkušenost s životností komponentů zavěšení, kdy třeba u Zoe typicky čepy vpředu, zažili jsme to na dlouhodobém Meganu, překvapivě jediná vůle v podvozku u dlouhodobě testovaného auta v historii, v novodobé historii světa motorů byl ten elektrický Renault Megan, prostě jsou ta auta těžká, české silnice jsou hrozné, jo, a dvě věci u elektromobil má velmi zrádné to brždění, kdy většinu běžných zpomalení zvládnu rekuperací. A když mi tam něco skočí, tak já skočím teda pořádně na ty brzdy a můžu zjistit, že to nebrzdí. Když se těm brzdám vůbec nebudu věnovat, tak prostě budu mít zcela zrazlé a zarostlé brzdy. Proto třeba já jsem strašně proti zrušení STKček, jak jsou takové hlasy, že to je celý mafiánský systém a že to prostě mají mít za to zodpovědnosti servisy, tak já říkám, ne, každé vozidlo jednou za dva roky na válce, protože to byste se divili, jak auta nebrzdí. Jsou závady brzd, které jsou krásně viditelné, to znamená ta brzda je zrzlá. Jsou závady, které jsou viditelné hůř, ale automechanik je snadno odvalí. Zahrostlá brzdová destička v čelistníku skoro se nehýbe. Jo? No ale jsou závady, které jsou svině závady brzd. A to jsou třeba, že se už vtáhla res pod manžetu, pod vnější krycí manžetu brzdového pístku a se vtáhla vlhkost a res je mezi vlastně tím tou vnitřní plochou toho brzdového třmenu a tím brzdovým pístkem, kdy on si ji zvládal na té ploše, kde se pohybuje nejčastěji jako odstrkat tu res. Jo? A když se na to skočí víc a je potřeba, aby se víc vysunul, tak se najednou nic neděje. Takhle třeba brzdí polovina takových těch vesnických fábí, co mají ženský, jo, co jenom přibrždějou, tak ty FS3 brzdy jsou na to vyloženě chudinky nešťastný. Ještě když mají přirezlý ty brzdové destičky. Jo, to se týká spalováku a bude se týkat každého auta, který prostě málo brzdí, jo, kde se jenom přibrzďuje. Jo. Takže opravdu to je typická fábě, která na tom první dotyk na pedál, on to má posilovat, že to normální, skočí se na to víc a neděje se vůbec nic, brzdí to jako vlak, to auto. Jo. A to prostě musí chytit poctivá STK, která tohle to dělá, a to se elektromobilům s jistotou, že se Vaculík jmenuje, to se jim dít bude. Prostě tohleto, že zanedbané elektromobily uživatel nebude vědět, že jeho auto nebrzdí. Další věc jsou těžký, mají křivý kola. Z každej ojetej elektromobil, kterým já jsem jezdil, měl nakoplý nějaký kolo. Prostě je to těžký auto, český silnice jsou strašný. Jo? Nakoplý kolo je u mě věc, kterou já úplně strašně nenávidím, protože to lidi si neuvědomují, že to kolo se odhazuje od silnice, takže ono nějakou část svý otáčky... Martine, co to znamená, když je nakoplá kolo? Křivé. Křivé to kolo prostě už není kolo jako optimální. Není kulaté, kruh, není kulaté kolo a je zejména zevnitř. A vyvážením se to nedá dohnat. Ne, nedá, jasně. Protože to je jednak, že ty lidi mají ty kola nevyvážený, to je jedno. Ale co je důležitý, projede se nějaká díra, kolo je od té doby křivé. Není nikdy křivé zvenku, kde je vystužené loukotěma, kde je hezké, ale vždycky je křivé zevnitř, kde není vystužené ničím. Takovéhle nakoplé kolo, které není křivé, které je šišaté, tak jak se točí, tak se odhazuje od silnice, pak skočím na brzdy a AB ABS, jelikož to kolo je skutečně v ten moment ve vzduchu, tak se okamžitě zastaví. ABS to vyhodnotí jako smyk a podepře mi brzdový pedál. Takže opět, já vždycky, když se svezu nějakému člověku s autem, tak oni těm méně řidičsky citlivým lidem, co mají různě křivý kole, jak jezdí po té vesnici, a tak zjistím, že jim to auto ve vyšší rychlosti ani nebrzdí, protože jim ABS podepírá nohu, protože mají prostě křivý kola. Takže já jsem pro důslednou provozní kontrolu vozidel a proto, že elektromobil bude hůře více maskovat některé i životu nebezpečné stavy. A na STKčku by to na válcích odhalili? Tak ty, bohužel ty křivý kola, to už by musel být extrém. Ty křivý kola, já vždycky říkám, chce to mít v rodině jednoho, co umí řídit.
Jo. Protože to přece s jistou citlivostí, to musím vnímat, no jasně, ne? To musím třese vnímat. Se to auto, no. Ale oni, třese se to auto, ale lidi jsou vůči tomu neuvěřitelně necitliví. Oni prostě nedokáží vybrat se, asi ze spalováku, že vybrat se nějaká k té jízdě, tou Škodovkou nebo Trabantem prostě patřila, jo. Protože vibroval motor, tak teď mají pocit, že vlastně to, že to při té jízdě od nějaké rychlosti už jako vibruje a je hlučnější. Často ty lidi říkají, to já se ptám, to necítil, že se to celý třese? My jsme si s manželkou říkali, že je to nějaký hlučnější. Jo? Mají velmi, opravdu, jestli moje nejzajímavější poznatek o lidstvu z doby, za dobu motoristické žurnalistiky, tak my se strašně vyžíváme význí vlastnostech vozidel, jak to funguje mezi kůželkama, jak to sedí, jestli je to dotáčivé nebo nedotáčivé, co to dělá v zatáčce, blablabla. A normální lidi jsou schopni jezdit s úplně šišatým kolem, autem, co už nemá tlumiče, jo? A vlastně si vůbec na nic nestěžují, prostě, protože ono to taky přichází pozvolna a oni si jakoby zvykají. Takže já myslím, že elektromobil... vlastně většina těch řidičů ani nechápou, co to ty dotáčivost, nedotáčivost vůbec jako znamená. A já to v podstatě, a tohle to úplně s tím se stotožňuju. To je, jezdit se má na veřejných komunikacích se má samozřejmě jezdit hlavně bezpečně. Jo, a vlastně dobré to auto, kde řidič i ten, co jede rychle, neví, že je nějaká nedotáčivost nebo přetáčivost. Že? Dobré takové auto, to je cíl, aby se to auto chovalo neutrálně. Co nás čeká v baterkách za vývoj do budoucna, když bys měl mít skleněnou kouli, nebo tak, jak to vnímáš, ten vývoj, co se vlastně stane, jo? Protože ta mantra je pro spoustu lidí, kteří nemají takovou zkušenost s elektromobilem, tak říkají, hele, dokud to neujede 1000 kilometrů, tak já elektromobil nechci. Že by byla strašná pitomost, aby, když víme, že baterka nám degraduje dneska především časově, nikoli v kilometry, že ta časová degradace je daleko závažnější než ta degradace kilometrová, takže největší pitomost v historii lidstva by byla, aby v garáži každého člověka, který skoro nejezdí, tlela 100 kWh baterka, že je to naprosté plýtvání zdroji, že bohužel auta budou jako méně univerzálnější třeba než jsou dneska a že ten člověk si více má volit to auto pro svůj uživatelský, pro svůj způsob používání, z hlediska prostě jeho nějaké přiměřenosti. Mně přijde, že za nás doma třeba optimum je malé auto s baterkou kolem 50 kWh, která nám naprosto s rezervou stačí na to naše městské škubání a když tak zvládne Praha-Brno. Jo, když tak zvládne Praha-Brno bez nabíjení po cestě, s tím, že se nabije v cíli, tak to asi tak jakoby, takže nečekám vývoj stále k větší kapacitě. A zbytek je na mnohem povolanější lidi. Jo? Rozšířila se takový trochu mýtus o té life po baterce, že jí nevadí nabít jí úplně doplná a nechat jí stát libovolně dlouho, že to jí jako vadí samozřejmě taky. My třeba ve Světě motorů opravdu dost vysvětlujeme ten rozdíl, což je zajímavý, že lidi si myslí a dělají tu chybu i třeba u domácího akumulátorového nářadí. Protože mají zkušenost s olověnou baterií startovací automobilu, kde opravdu platilo, že nejlépe jí je, když je plně nabitá. To má největší odolnost proti případnému zamrznutí, nezačíná tam bujet sulfatace, i krystaly sulfatace, které už tam vyrostly, přirůstají pak, když tak jenom velmi pomalu, když je pořádně nabitá, jo a takhle. Takže u olověné baterky z Škodovky, s kterou dědek nejezdil, tak prostě jednou měsíčně došel tam pustit nabíječku a když ještě mohl doplnit elektrolit, destilku, která mu tím trochu vyvřela, tak tý baterce opravdu prospíval. Jo? A takhle máme lidi, kteří si koupí akumulátorový nářadí a i když to nepoužívají, tak jednou za měsíc to ještě úplně došťouchnou doplná a pak to nechají takhle to a pak se diví a pak to mají samozřejmě ty baterky po 2 letech úplně v háji a s touto zkušeností jdou do toho elektromobilu, jakože takhle to bude i u toho elektromobilu. No, takže dá docela jeden z úkolů třeba teď Světa motorů je vysvětlit, že to používání prostě, že tý litium-iontový baterce je velmi dobře třeba někde kolem 60%, když ji budou dlouhodobě někde mezi 40-60, však nakonec, když mám akumulátorovou pilku od Stihl, tak to tam mají normálně na férovku tohleto napsané, že na zimu mezi 40 a 60, kdo ty návody obsluze čte, jo, no a
Takže tuhle tu věc umět vysvětlit bude, je třeba jeden z našich úkolů. A jinak, jak to bude jako s vývojem těch baterek, to vůbec není otázka na mě. Já jsem jeden z těch čekatelů zázračných zpráv. Řekl bych to takhle, už bylo hodně jako zázračných zpráv o tom, že teď teda přichází ta fakt celá zázračná baterie, která bude třikrát lehčí a tak dál. S tím pevným elektrolitem a tak. A že těchto zázračných zpráv bylo docela dost. Čekám na to s nadějí. Jak bych to řekl, očekávám lepší, počítám s horším. Jo. Že si myslím, že moje budoucnost mojí elektromobility je stále na zcela normální litium-iontové baterce. Jo, která mi věřím, jsem upřímně přesvědčený o tom, že správně provozovaný, u správně provozovaného elektromobilu vydrží baterka 20 let. I zatím vidíme jiné závady, pomineme-li ten jeden zcela extrémní Nissan Leaf, tak podle kterého já jsem si bohužel taky svého času dělal názor, jako podle toho nejrozšířenějšího elektromobilu, když jsem nevěděl, že je to vlastně jeden z úplně mála, co nemá žádný termomanagement. Jo, a tak... On termomanagement měl a neměl ho aktivní v tom smyslu, že by uměl to teplo z toho akumulátoru odebrat nějakým... On uměl snížit výkon a takhle, ano, ale neuměl. Takže on opravdu tam se ukazoval na statistických datech, že ty akumulátory u Nissanu Leaf degradovaly zhruba dvakrát rychleji než u jiných vozů, které už mají tu aktivní práci s tou teplotou. A jak se změní automotiv obecně, ale asi by nás mělo zajímat, jak se změní v Evropě s nástupem elektromobilů. Automobilový průmysl, čistě no, řečeno. Už jsem na to částečně odpovídal tím, že si myslím, že se bude muset vyřešit strašně nemilé téma jeho provázanosti s autorizovanými prodejci, kdy ty prostě nebudou mít z čeho žít, protože jim zmizí pohádka o oleji. To byla krásná věc, kdy nám vysvětlovali, že musíme jezdit pro jejich olej za 1000 korun litr, oni ho kupovali za 200 korun litr, čili na tom byla marže jak na ničem jiném v celém ranku služeb, co člověk v životě čerpá. No a tohle to sanovalo všechno to drahé vybavení, co potřebují, a sanovalo to i ty technické servisní noty, akce, které oni musí za půl darma na těch autech pro automobilku dělat, kdy dokonce ty automobilky to z nich tvrdě vymáhají, takže chtějí, aby při prvním průchodu vozidla dílnou se tahle ta akce prostě udělala, aby ten servis si nepočínal tak, že sám na tom vymění olej a destičky a ten opich s tou servisní akcí nechá na ten servis, kam to přijede příště. No, takže tohle je věc, kdy nevím, jak se to vyřeší. Jako upřímně nevím, vidím teď, že teď máme určité tendence stát se skanzenem automobilového průmyslu, protože čím víc tomu rozumím a vidím současnou složitost i toho spalovacího motoru, tak jeho opravdu jako dechberoucí složitost. Já řeknu příklad, teď taková třeba Dacia Duster, co vnímají všichni jako takový to nejjednodušší auto, co si můžu koupit, tak už máš vždycky nějaký 1.2-3 válec dneska s mild hybridem. O tom mild hybridu a o tom, jak asi se líbí té baterce pod tou sedačkou spolujezdce, když to číslo C je docela vysoký, protože ta baterka je malá, ale chceme po ní 12,5 kW po takhle malinký baterce, tak obavíme, že baterky plug-in hybrid třeba bývají daleko nešťastnější než baterky elektromobilů. Jo? Mají hodně cyklů. No jasně, jsou malý a hodně hlubokých cyklů. A hlubokých cyklů, přesně. A chceme po nich, a vzhledem k jejich kapacitě, po nich chceme hodně výkonu. Jakoby, no, ale přesto jsou relativně držáky, že jo? I v těch Priusích a tak. Jsou, vlastně přesto to, jak dostávají po pérkách, tak vlastně nakonec vydrží poměrně hodně. Nechci ani některé, o Priusu nevím, ale zase jsou automobilky, kde se ta životnost úplně jako nedaří, jo? Kde ty baterky jsou třeba i poměrně pušivé a paradoxně zrovna tyhle klidně i jako požárně. No a takže, co jsem to ale chtěl říct? Že to je složité, ten tříválec je složitý stroj. Takže i ta má vlastně dneska v sobě kousíček elektromobilu. Má vodní mezichladič nasávaného vzduchu, který ale dávno není jenom mezichladič. Ona do něj vede voda ze specto, to auto má dva chladicí okruhy, furt jsme u Dacia Duster.
kdy jeden ten chladicí okruh je studený, druhý ten chladicí okruh je teplý. Ten studený je nachlazení mezi chladiče a nějakých věcí snad v té silové elektrice, tý 48V, a ten teplý okruh je okruh normálně motor topení. A do toho mezi chladiče vedou ty okruhy oba, aby udržovali ideální teplotu nasávaného vzduchu 40 stupňů Celsia. Už ho nechceme mít co nejchladnější. Proč ho nechceme mít co nejchladnější? Protože do toho recirkulujeme obrovské množství výfukových plynů Egerventilem, z nichž podstatná část je voda, jeden ze dvou hlavních produktů spalování. A kdybychom to měli studený a ta voda nám tam kondenzovala, tak poté, co bychom to na noc odstavili, tak by ta voda zmrzla a při příštím startu by vlítla do motoru, podepřela by ventily a ono by se nám to potkalo. Takže my musíme mít takovýhle strašlivě složitý systém, musíme mít elektrické vodní čerpadlo, jedno na motoru, jedno pomocné na ten druhý okruh. A i takovýhle auto, když se s tím člověk seznámí, tak je tak hrozně složitý, že si člověk řekne, než aby ses takhle trápil spalovací motore, tak aby si tě radši pán Bůh vzal. Že prostě opravdu ta současná úroveň těch požadovaných emisí a té účinnosti je velmi vysoká. Ale na druhou stranu, ano, před chvíli jsem to chválil. Jo, před chvíli jsem to chválil, jak to 1,5 TSI jako úchvatný, co to všechno má, ale prostě za cenu obrovské složitosti a nemůže to dopadnout jinak, než že ten elektromotor vyhraje i z důvodu právě toho, že čím dál tím víc regionů se zhlédne v té nezávislosti, že to zná i Afrika bude cítit a já to v té Africe vidím, že Afrika třeba, že mnoho afrických zemí spěje k elektromobilitě, tak to ani nevidím o nějaký ekologii, ale o takovém tom, že ten, tak ne, trochu naivně si představuju systém těch místních mafií a kmenových vůdců, který ve chvíli, kdy tam někdo dováží ropu, no tak z toho nic nemají, ale ve chvíli tam budou vyrábět elektrickou energii, tak to už je daleko zajímavější, to už je nějaký místní biznis, jo, který už opavinují ty, kdo na to ty peníze mají, kdo je do toho můžou dát. A je to v podstatě určitá šance, aby ty peníze jako zůstávaly doma a točily se tam, a ne aby ty peníze, které ty velmi chudí lidi v té Africe nějak teda získají nějakou strašnou prací, tak aby šly někam prostě Arabům nebo Rusům. Jo? Že to jsou velmi jako silný a lákavý politické okolnosti, kdy ty lidi mi vždycky křičejí, ne, politiku ne, věnujte se tomu, čemu rozumíte, těm autům, ale ono to spolu souvisí tak jako prostě nikdy. Tohleto, no. Takže evropský automobilový průmysl nevím, nechci to asnádně komentovat, podle mě teď spěje k tomu stát se skanzenem, který pak najednou, který se teď, ne, ona mu nejde, ale je to, jak je takový ten krásný vtip, že si mohl nějak tam vtip, povídka, jak si mohl ten odsouzený vybrat, jaký trest chce, jo, jestli chce 50 na holou, sníst 50 čili papriček nebo ještě něco, tak snědl 49 čili papriček a tu 50 už nemohl, tak dostal 49 na holou a tu 50 už nemohl, tak tu třetí formu trestu, kterou jsem zapomněl, si musel vybrat celou. A to si podle mě teď dají evropský automobilky, že zainvestovali do té elektromobility, vidějí, že jim to nejde, bouří se jim odbory, nedokážou být vůči těm odborům tvrdé, nedokážou propouštět, nedokážou racionalizovat, nedokážou nebo nemůžou, takže se jim začas stane, že budou muset ale fakt hodně propouštět a fakt hodně racionalizovat a takhle, že je to prostě odkládání nutného, že ta Evropa ten svět nepřetlačí, že ten svět prostě půjde elektromobilní cestou, že je to úplně jinak, než co mi všichni píšou. My si v Evropě myslíme, že spasíme svět. Ne, je to teď už celé opačně. Martine, moc krát děkuji za tvůj čas a ochotu jednak sdílet vaše studio. Já jsem si tě pozval jako hosta, ale využil jsem zázemí vašeho studia, za to moc děkuji. Bylo nám ctí a děkuji velice za pozvání, že jsem, jak bych to řekl, z toho ropného světa nakoukl k tobě jako k elektromobilní ikoně. Martine, moc děkuji za ten nadhled na věci. Jo. Jako, myslím, že to je hodně obohacující a zasazuje to do takové jako komplexnosti toho vnímání světa, čehož já si hodně vážím. Jo. Že to do toho vnáší nějakou jako moudrost toho, že ten svět prostě není černobílý a není to černá bílá elektromobil ze spalovací auto. Tak moc děkuji za to. Tak děkuji taky, snažím se a měj se krásně, ať se ti taky práce daří. A vám, milí diváci, děkuji za dosledování dalšího videa. Jsem Jan Staněk, tohle je kanál Elektrodét. Odebírejte. Mějte krásný, energický den.